Můj rezort je rozvojový a dotační především, takže já budu mluvit o těch dotačních a rozvojových aktivitách. Dotace realizujeme napříč všemi rezorty a myslím si, že je to docela mimořádné číslo projektů, které máme, na které se spolupodílíme s kolegy, je jich 88 těch projektů a ta částka, o kterou teď se usilujeme, realizujeme a která vlastně už byla profinancovaná za krajský úřad nebo za Liberecký kraj, činí 4,3 miliardy korun. To je docela úctyhodné číslo, znamená to, že je to opravdu fofr. Pokud bych měla mluvit o speciálních projektech podporovaných z Evropské unie, tak jsou to nepochybně kotlíkové dotace a tady si dovolím shrnout ty dva roky. My jsme kotlíkové dotace vyhlásili již v několika výzvách. Podařilo se nám protlačit elektronickou žádost, to znamená, že už se zaplať pánbůh netvoří ony pověstné fronty ve vestibulu krajského úřadu a máme říct číslo, tak jsme uspokojili zatím 2620 žadatelů. A rozdali jsme 284 milionů korun. To si taky myslím, že není úplně málo a tím to nekončí. Chystá se další vlna kotlíků, tentokrát už opravdu to nebude v žádném případě o uhlí, o uhelných kotlech kombinovaných a ta výzva by měla být vyhlášena v polovině roku 2019. Co dál? Administrujeme dotační fond. V úvodu vlastně mého období jsme prodiskutovali opět hodně naširoko podmínky dotačního fondu a od té doby se snažíme vyhlašovat naše čtyři dotační fondy, které spadají do mého rezortu. Je to místní agenda 21, mateřské centra, regionální výrobci a dále stále více populárnější inovační vouchery, které jsme rozšířili ještě o kreativní a startovací vouchery. Mám-li říct číslo, tak se nám podařilo za ty dva roky rozdat 15 milionů 72 tisíc korun a číslo uspokojených žadatelů vám řeknu jenom za rok 2017, protože letos v těchto dnech ještě budeme rozhodovat o těch kreativních voucherech. Za rok 2017 89 žadatelů a to bylo v loňském materiálu uvedeno. Spolupracujeme s odborem životního prostředí a snažíme se podporovat i zadržování vody v krajině, hlavně podporou a přípravou projektů, což si myslím, že je téma, které bude stále aktuálnější a myslím, že bude záhodno a asi se k tomu chystáme se tomuto tématu věnovat více. Využíváme agenturu regionálního rozvoje jako svoji servisní organizaci, to je také nové. Agentura se stala naší servisní organizací v režimu vertikální spolupráce, takže ji využíváme pro zpracování žádostí, dále s ní komunikujeme v řadě dalších aktivit a taková největší, která teď, nebo nejčerstvější je, že společně s ní se nám podařilo spustit portál Investuj pod ještědem. Je to o brownfieldech a greenfieldech v našem území. A slibujeme si od toho, že se zvýší počet revitalizovaných těchto objektů v území, prostě se zvýší. Tak. Podnikatelský inkubátor, velké téma, spustili jsme ho před rokem, má za sebou první rok činnosti, naplnily se cíle, které jsme od toho očekávali, zrovna nedávno na dozorčí radě jsme o tom diskutovali, máme zahájenou rekonstrukci, kolega jistě o tom bude hovořit dál, budovy D, což je zase další velký evropský projekt, nebo z části financovaný z evropských peněz, zmenší, musím říct, ale je to právě o tom plnotučném inkubátoru, který v tom Dčku by měl být. Co dál? Dáváme velkou součinnost na inovační aktivity v území, podporujeme progresivní odvětví Libereckého kraje. To je jako hodně, bych řekla, všeobecná věta, ale je to o spolupráci opravdu s výzkumnými organizacemi v území. Snažíme se je podporovat jak finančně, morálně, chcete-li, metodicky, spolupracujeme s nimi a řekla bych, že se ta spolupráce hodně, hodně zlepšila. Oni nás berou jako své partnery a to já považuji za obrovský úspěch. Snažili jsme se
popsat naši činnost v Atlasu regionálního rozvoje. Asi ho znáte. Myslím si, že je to docela hezký materiál, z kterého mi padají papíry. Kdybyste se chtěli podívat, je tady. A co je, si myslím, docela zajímavé a důležité, že se aktivně podílíme na vyjednávání podmínek, co nejlepších podmínek pro náš kraj, pro Českou republiku, pro další dotační období 2021+. To si myslím, že je hodno pozornosti. A ještě poslední věc, já už skončím. My jsme zahájili přípravu nové strategie regionálního rozvoje 2021. Je to o tom, kam chceme kraj směřovat. 300 lidí se na tom podílí v 15 pracovních skupinách. Myslím si, že je to úžasná věc, protože to děláme my společně s aktivními lidmi v území. Nezadáváme to žádné agentuře do Prahy, ale děláme si to tady sami, což si myslím, že je dobrá věc. Budeme na tom dělat 2 roky a za 2 roky uvidíme. Je to důležitý dokument taky pro čerpání dalších finančních prostředků. Už skončím. Já myslím, že to je kus dobré práce, minimálně to poslední téma je, myslím, věc, na kterou můžeme být tady společně hrdí, protože já jsem minulý týden byl na zahajovací konferenci, jak jsem byl v podstatě velice příjemně překvapen a šokován z toho, kolik tam bylo lidí a hlavně jaký tam byli lidé. To nebylo že by, o tom, že by tam přišli nějací lidé z ulice, ale sedli tam ředitelé nemocnic, lidi z firem, lidi, kteří za sebou mají nějaký úspěch v tom, co dělají, a myslím, že to je moc dobře, že jsme se vydali tím směrem, protože strategické dokumenty, ve kterých na stránce 89 někdo zapomene vyměnit název toho kraje, pro který to dělá, tak ty máme všichni, myslím, živé paměti a za sebou. Tak tohle je prostě jiný přístup a za ten jsem chtěl poděkovat paní Veni.